dnešní utkání. Já myslím, že dneska Královice jako mužstvo jsme k tomu přistoupili asi dobře. Prostě navíc jsme asi dneska neměli, bojovali jsme do 70. minuty, to bylo 1-1, chtěli jsme to udržet co nejdýl a poslední 20 minut to trošku risknout, otevřít, zkusit dát gól. Bohužel my jsme udělali v té 70. minutě prostě první chybu a na to jsme pak asi neměli sílu, aby jsme se vrátili do toho zápasu, ale jako dneska prostě všichni kluci, co nastoupili, tak to odbojovali. My jsme ty důležitý body ztratili asi v jiných zápasech. Tak já si myslím, že to byl zápas se vším všudy, jak měl být, první s druhým. Jsme rádi, že jsme to rozhodli v přímém souboji. Královice jsme porazili letos dvakrát, jak u nich 2-1, tak dneska 3-1, takže si myslím, že je titul zasloužený. Měli jsme tam spoustu šancí. Petr Jeřábek je fantasticky podržel v prvním poločase, tímto mu gratuluju k jeho výkonu dnešnímu, ale myslím, že prostě ta naše převáha byla během celého zápasu velká a spravedlivě byla korunována dvěma góly ve druhém poločase. Důležitost utkání ležela, bylo vidět na všech, ale myslím si, že jsme si s tím poradili hlavně v začátku utkání velmi dobře. Prvních 30 minut bylo výborných a myslím si, že můžu říct, že to bylo trošku nezaslouženě jenom 1-0, protože jako tam byly fakt velmi velké šance od Urbiho. Škoda, že ani jednu z nich neproměnil a pak konec poločasu soupeř vyrovnal a samozřejmě trochu se to podepsalo na klukách, hlavně v tom začátku toho druhého poločasu, ale řekli jsme si, že prostě, když jsme to dotáhli to do takovéhle, do tohle konce, že už to prostě nepustíme a že to tady budeme chtít dneska dotáhnout do toho vítězního konce. Po podzimu jsme na ně ztráceli 10 bodů, tak to už jsme viděli naprosto jako utopy, aby jsme hráli o titul. Bohužel ještě jsme se tam vrátili, bylo to vlastně teď na 4 body, kdyby jsme hráli v Chalupicích, tam se děly různé věci, tak jsme teď mohli hrát v plné sestavě a hráli bychom o všechno, ale to jsme nedokázali, takže prostě dnes hlavně dvakrát jsme s Kopaninou prohráli, takže není o čem a zasloužili si to. Tak já myslím, že vzhledem k tomu, že vidět počet bodů a všechny statistiky letos byly daleko, daleko horší než loňskou sezonu a letos to bylo daleko, daleko těžší než loni a myslím si, že obhájit přeborníka Prahy je skvělá věc, protože nevím, kolika týmům se to v historii povedlo, ale každá obhajoba je těžká samozřejmě, no, takže jsme šťastní a jsme za to hrozně rádi. No. Tak vedle tomu, že jsme udrželi kádr z loňské sezóny a řekli jsme si, že když zůstaneme v této soutěži a nepůjdeme třeba vejště do té divize, tak si to prostě budeme chtít užít. A bylo to samozřejmě těžký, protože samozřejmě hledal motivaci v tom, když tu soutěž vyhrajete a nejdete o soutěž vejš, tak je samozřejmě těžký, ale já myslím, že jsme to zvládli a řekli jsme si, když už ten další rok v tom zůstaneme, no, tak ať to není jenom taková sezona, že to nějak odehrajeme, ale ať to má nějakou úroveň, nějakou výšku a povedlo se, no, takže super. Co se dá čekat příští, tak uvidíme, kdo nás bude trénovat, kdo zůstane, kdo ukončí kariéru. Nic se neví takhle dopředu, ale hodnotil bych jí kladně. Za prvý v Královicích se udělalo nový hřiště, krásná tráva. Já myslím, že máme nejlepší stadion s trávou v Přeboru, což je nádhera. Druhý místo na náš mančaf, kterým většině táhne na 40 let, si myslím, že není špatný umístění. Samozřejmě chtěli jsme být první, ale asi to druhé místo je asi, si myslím, takový reálný, co jsme mohli v této sezóně dokázat. Takže bych to hodnotil jakoby celkem úspěšnou sezónu. Já určitě u toho týmu nebudu, že končím tuto sezónu na Kopaně a jestli vedení samozřejmě zváží to, že půjde do vize, tak já klukům samozřejmě budu držet palce, budu určitě s nima v kontaktu. Myslím si, že se pokusím jim pomoct i ve věcech, já nevím, ohledně třeba nějakých posil, pokud jakoby zváží tu možnost, že půjdou do divize a jako myslím si, že jakoby, že by další sezona Přeboru
by asi nebyla úplně to pravý ořechový. Samozřejmě je to těžké rozhodování, ale už je to samozřejmě na lidech ve vedení oddílu, aby to zvážili všechno pro a proti. Ale asi by bylo dobrý si to zkusit, tu divizi. Já bych chtěl klukům i trenérovi, i celému vedení strašně moc poděkovat a pogratulovat k tomu výkonu během celé sezóny, protože byl fantastický.